Dopravní podnik chystá modernizaci nákupu jízdného. Cestující v pražských tramvajích si budou moci zakoupit jízdenku přímo ve vozech, a to pomocí bezkontaktních plateb. Dopravní podnik v těchto dnech podepsal smlouvu s dodavatelem na bezkontaktní platební terminály v tramvajích. Přistoupili jsme k tomuto rozšíření na základě vyhodnocení pilotního projektu na linkách číslo 18 a 22. V těch mohli cestující hradit jízdné prostřednictvím bezkontaktních plateb už od srpna 2016. Jen za loňský rok si tímto způsobem jízdenku zakoupilo asi 5000 lidí měsíčně. Jsme proto rádi, že přistupujeme k tomuto kroku a bude ve všech tramvajích možné si zakoupit jízdenku bezkontaktní platební kartou. Upřímně ani nevím, k čemu mi to bude, protože já vlastně si pořizuju lítačku jako student, takže pro lidi si myslím, že to je výhodnější. Myslím si, že by to bylo dobrý. Že jako by nemuseli mít tolik karet, stačila by jedna. Za mě určitě super automatizace a to, že u sebe nemusím nosit peníze kovový, je určitě výhoda. Tak určitě to pro ně bude jednodušší, že jo? Nebudu muset stát frontem u trafiky a čekat na, jestli vůbec mají ty jízdenky třeba. No já si myslím, že pokud to bude fungovat, tak to bude super, protože v Londýně to mají taky a je to super. Asi jo, protože člověk má tu kartu, platí s tím lecos. Nákup jednorázových jízdenek ve všech pražských tramvajích ale bude možný nejdříve v dubnu příštího roku. Ty budou totiž samoobslužnými zařízeními vybaveny do 6 měsíců od podpisu smlouvy s dodavatelem. Naopak do příměstských autobusů by přístroje měly být nainstalovány už do konce tohoto roku. Kristýna Svobodová, Televize Praha.